zdravíme z platu číslo 1 žáky ročníku 2000. Na jedničce pravé jméno je Karol Tarsová, KPS Ostrava, na dvojce Věra Trdová, KSP Kladno. A na trojce Petra Vřichová, sportovní škola Krupka, čili nekrušovice, včerejší velice Somlova. Na čtyřce Kateřina Bujanová, sportu Palecké Rávadovice. Na pětce H. Husková, sportu Palecké Rávadovice. Na šestce Rozálie Kvítlová, KPS Ostrava. Na sedmičce Adriana Andrášková, SK. Na osmičce Světlana Vavlíková, SK. A když se vyhodneme, budeme u závodu nejrychlejší rozplavy na 200 metrů znak Žákyně. 2001. Jako první na fotografii Adela Lepičová za 1.14.02 před Kateřinou Matuškou 1.14.31 a Leona Kysláková za 2.3. Tři nejrychlejší žákyně ročníku 2001 na